Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Dneska samozřejmě si projedeme všechny postávky a uvidíme, zda by se nám vydařilo zdolat nějaký podzemko. No a bych začal rovnou na S9 americkým. Jinak, kdo by nevěděl, tak včera o nějaký 10. hodině byl livestream a já se plánuju ho dát na YouTube, takže jestli vám uniknul, tak určitě o něj nemůžete přijít a dám ho na YouTube, takže buďte v pohodě, kdybyste ho chtěli vidět. Tak, teď smažu poštu a podívám se do cechu. Ajajaj, tady nebyla teda moc velká. Tady se nás moc nepřihlásilo, takže to je asi špatný. Si prohrajem tady ten boj. Asi určitě, jo. Hezký. Tak, já vyhrál další boj, tady nějaký. Třeba invasor. Ty bychom dát měli. Tak. A podíváme se do podzemka, no nejdřív vlastně do shopu, radši bych se podíval. Inteligence 243, ne, to ne. Dexterity, výdrž, taky nic, štěstí nic, ale já bych teď aspoň něco, výdrž, super. Výdrž, 260, to nic, štěstí 244, tak to bych koupil, jo. Já na ní nemám, aha, to je špatný. Tak, v tom případě nejdřív tady dáme takhle a zkusíme, já se podívám ještě do hejzlu, kolik mi chybí na spláchnutí, ještě docela hodně, jo. Takže já bych dal tady, bych zkusil pekelnýho mimozemštěna, 160 a asi ho nedám, no asi určitě ne. Ale tak nevadí, za zkoušku to stálo. A zkusil bych rovnou arenku, kterou bychom dát mohli. Jo, tak ne, protože mi dá kritiky. Aj, ale jo. Jo, super. A dáme rovnou hospodku. Tak. Tady máme co? Inteligence 248. To se nehodí. Co tady máme dál? Botičky. Nic. Tak, já bych koupil tohleto, to můžu hodit do hajzlu. A co máme na S18? Tak. A nějaký lektvárik tam vidím. A tady za chvíli, tady dáme vecko. 200 na 350. Tak, já tam hodím ty bodky. A za dva dny splachujem. Tak, tady to dám do věže mému pomocníkovi. Ještě bych jim tak pak mohl taky zvýšit levely. Tak, takhle na 159. Tak, co tady máme dál? Síla inteligence. Tady pro vara, takže to bych mu dal. Třeba bych to zkusil ještě změnit ve vecku. Tak, co mi padlo? Obratnost štěstí. Hezký výdrž štěstí, co nám padne tady z toho? Inteligence, obratnost a obratnost síla. Tak, co nám padne z toho? Inteligence, obratnost. 348. No, tak já mu nasadím tuhletu. Tu sem hodím. A teda tohleto dám prů. Dám kouzelníkovi. Obratnost štěstí. Obratnost. Jasný, to je průzkumník. Obratnost výdrž, takže to se mi nehodí. Tak. A já vím, že tu věž nemůžu dát, takže bych zkusil spíš tadyhle toho válečníka Černé lebky. Ten by se štěstím mohl padnout, ale nic, bohužel. Tak, já bych tady ještě naklikal do statu ty goldy, co tady mám. Nech teda moc není, ale taky dobrý. Pošta, hezký. Tak, tohleto čítaj, stereo. Ahoj, si nejlepší player, si pán King of Pop, jo, díky. On postavu. Ne, jsem tě ztratil. Tak, postavu mám docela dobrou. Tak vidím. Tak. Přesuneme se dál na S17. A teď se dáme rovnou arenku teda do Amigo. A prohrávám, super.
Tak, co nám tady padlo? Nic. A já tady ještě projdu obchody, teda, tady kesky. Výdrž 456, 290, to nechci. Síla, obratnost, štěstí, výdrž 213, a nic. Síla 220, taky nic. A jo, za goldy, krása. Síla, obratnost, štěstí, obratnost, výdrž 213. Tak to se mi taky nehodí, tady to můžu prodat a hodím to do hajzlíku. Tak, vecko a takže takhle. Jo. Zkouknu ještě podle tvar. A super. Super. Tak a co tady máme? Já mám vlastně teď plný elíky, jak tak koukám. Takže bych zkusil podzemku určitě. Ale jaký? Lávový obr, černý fantom, krutý. Já se kouknu, jestli už půjde fórum. Ono včera nešlo. Fórum, jo, už jde, takže super. Jsem na S17, je tady, jo. Tak, a ty jsou podzemí a podzemní klíče. Tak. Koho já tam mám? Já tady mám 6, se mám desítku, takže 6, pomlčka 10, to je level 150. Pak 7, se mám lávovýho obra. 7, 7, 7, 7, 7, 4, to je jenom level 126. A tady je černý fantom. To je 8-2. 8, 8, 8. 8-3, 8-3, 8-1, 8-2, to je 140, takže to taky ne. A pak tam 9-1. Takže to taky ne, takže musíme zkusit lávovýho obra. To je var a mohl by padnout. Jo, padnul, je super. A další tam byl teda na řadě asi hnedka draktem, no si myslím. Ukažte, já se podívám do... Kolikátý to je podzemí? Sedmý? Jsem zase zapomněl. Šestý, sedmý a pět. Sedm, šest, sedm, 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 čtyři, sedm, pět. Jo. Drak temnot. Tak zkusíme draka temnot. To je taky var, takže by mohl taky padnout. Kdybych se mu párkrát vyhnul. O, a je dole. Super. Ale bohužel bez epiku, ale tak to nevadí. Co nadělám? Skoknu do cechu, ale tady nic nemáme. Tak, spoutku už mám hotovou, takže se podíváme na S15. Tady v cechu, nic moc. Není a zkusil arenku proti tady tomu Shade Wolves. Tak se ukaž. Jo, super. To vyšlo, a ještě se podíváme do čarobchodu, a škoda, že už není za goldy. Tak, inteligence, obratnost, výdrž 456, to nechci. A co tady máme? Štěstí, inteligence 459, to se mi nevyplatí za tu jednu houbu. Síla, inteligence, výdrž, tak. To bych hodil do vecka. A škoda, už jsem myslel, že splachuju. Tak a tady to teda můžu dát asi varovi. Tady v tom mém tom. Síla výdrž. 67, jo to bych, to si myslím, že je lepší. Teda jestli umím počítat aspoň trochu. A šel bych tady ještě, tady mám ještě něco pro kouzelníka. Výdrž inteligence 208, tak to ne. Ale já bych zkusil každopádně, bych zkusil věž. A myslím si, že jí dám. Jo, drtivá kunigunda. Mě skoro dali i beze mě, takže si myslím, že jí dám určitě. Hop, a je dám. Všechno 236. To by se sem mohlo na... skoro hodilo i mě, ale ne. Tak, všechno 236. Komu já to dám? Tady bych to mohl dát Markovi, anebo tady. 236, 325. Já to dám tady. Obratnost 325. To bych takhle mohl vyhodit. Tak. A já bych zkusil teda ještě jednu věž. Máme žabáka. A myslím si, že by mohl padnout. Taky.
Drtivá Kunigunda by mě měla zachránit tentokrát. Jo. A jako já. Neříkejte, že ji nedám. Já ji snad nedám. Na. No tak, nevadí. Tak, a ještě se podíváme na S14, kde teda máme tady Renku, abych zkusil Flukeho. A možná, že bych se mohl dostat na první pozici, ale nedostanu. Tak bych mohl zkusit tady ještě takhle zaútočit a dneska mám nějakou smůlu docela. Ještě Stevieho. To jak dám tři boje a tři prohraju takhle málo, o takhle o jedle malý kousíček. Čtyři. No tak dneska mi štěstí teda moc nepřeje. Vůbec. Tak já bych zkusil ještě takhle kouzelníka. Ale pochybuju, že ho dám. No jasný no, hnedka musím dostat kritika. A druhýho. Ale já nedám žádnýho, ty vole, on mi dá tři kritiky, já mám tady. Já mám 45% štěstí a nedám ani jednoho. No ty vole, to bych se posral. Se omlouvám samozřejmě. Dufak. Ne, zase. To není možný. To není možný. Teď konečně jsem ho dal. Tak ještě takhle, toho druhého kouzelníka. A taky jsem ho dal. Že by se mi trošku. A najednou se mi trošku daří. Tak ještě takhle. Co otočit? Ne, ono se mi to laglo. Ono se mi to laglo. Nelaglo, super. Tak, a zase ho nedávám. Tak, aspoň, že jsme ty kouzelníky posunuli trošku dozadějiš. Proč nám jest tak je dole, jsem třetí. Ještě bych zkusil jednou Flukeho. A yes, jsem druhý. Tak. A teď bych zkusil Steveho, a když ho dám, tak budu první. A nedám, takže nevadí. Takže bych ho zkusil ještě jednou a zase ho nedám. Já jsem zautočím sám na sebe. A fluk je tak nic. Tak nic a tady si přečtu, teda přečti ve videu, jo, jsem ve videu. No, čumím na tvůj zbraň. No, tu falbáku fakt nemám, no. A tak, jak můžete vidět, tak mám album na 100%, takže to je v pohodě. A jo, tak. Teď bych zkusil tady věž, kterou 100% nedám. Magickýho Marka prostě mi nejde dát. Ne, sakra, mám tady masovýho muchobejce, sorry. Párkrát zkusil. Ale prostě. Škoda, teď byla šance. Nic. Chtěl by to trošku nějak. No a teď on se mu já ubral hodně. Když mu uberou hodně mý pomocníci, tak já neuberu nic. To prostě je zákon schválnosti. No, magický Marek je hrozně slabý, takový idiot. Magický Marek, sakra. Já se omlouvám. Inteligence 576. Já nevím, jestli to jde, ale že bych to takhle udělal. Že když to změním ve vecku, tak by z toho mohl být kouzelník, jo? No, ale dalo se mu tam štěstí, takže nic. Tak to můžu zkusit i s těma druhýma bodkama. A síla, super, no. Takhle to bohužel nefunguje. A co máme pod lektvárkama? Já jsem tady vlastně ani neprojel. Ale máme tady hodně obratnosti a to je nám k ničemu, protože mám tady full epic. A ještě jednou bych zkusil Hrubiana teda. Samozřejmě, že nepadne. Muchoběc. Tak ještě jednou bych ho zkusil. A nic. Tak on se mu já zase ubral hodně. A magický Marek prostě nic neubírá, jak to? Magický Marku, proč jsi taková lama? Ach jo, prostě loser. Není možný. No, teď mu ubral hodně. A teď on bych ho mohl dát? Ne. Nemohl. To by mohl padnout, no tak.
Ale asi nepadne. Teďkon ubral hodně. A magický Marek, teďkon zaber, prosím, jednou zaber. No tak, ne. No a jasný, no a zase nic. Teďkon zase, výborně můj VAR, to je prostě borec, to je prostě frajer. No a jasný, no a magický Marek dá jednou kritika, ty vole. Jo, teďkon, tak teď, teď musí padnout. Bože, proč najednou jsem zase ubral tak málo, to prostě nechápu. Tak teďkon, teďkon jestli nepadne, tak už na to kašlu. Jo, naštěstí padnul. A padla skvělá zbraň. Tak, super. Tak, i to bych mohl hodit. Doufám, že vyhazuju to správnou. Myslím si, že jo. Ještě se mne... Jo. Tak, a můžu zkusit popelku. To je var, takže ten by mohl padnout, nebo měl by padnout. Nepadnul, škoda. Tak ještě jednou zkusíme. Jo, je dole. A zase pro vara. Ale to je hodně velký zlepšení, to jsou dobrý bodky. Tak zkusíme, tady máme ještě jednou vara, super. Tak, ten půjde dolů určitě. A teďkon ještě ne. No tak. A taková škoda, takový kousíček chyběl. Tak teďkon, že by. Ne, zase 100 000 HPček musí zbýt. To není možný tohleto. Ne, ach jo. Bože, proč já mám takovou smůlu dneska? Tak, no zase, nic, prostě smůla. Smůla. Najmě to prostě nepadne ani ten var už dneska. Ani toho vara nedokážu dneska vyhoubovat, no to není možný. Přeskočit. Ne, nic. Nic, prostě ho nedám. Já nevím, tak ještě dvě hubky bych zkusil. Takhle do něj hodit. Jedna. No tak tady to bylo teda úplně slavný, super. Tak ještě jednu teda. A tak drtivá Kunigunda. Tak teď kon padne. Jo. A super, pro mága, pro mýho slaboučkýho mága padlo něco konečně. To by mu mohlo pomoct aspoň trochu. Hele, zítra už dávám 280 level, to je super. Tak, vstoupit do věže. Tak, jak máme tady ještě jednou vara. No, by mohl padnout znova teda. Tak on nice var. A Kunigunda zklamala. Jednorožec, ten musí padnout. A teď on, já, super. Síla výdrž štěstí. A jestli by se mi to nehodil někam jinam, tohleto. 354, 366, 340, ne, tak to je dobrý, to nechám takhle. Tak a tady to můžu zase prodat. A dáme teda ještě podzemko. Teda, hovno, žádný podzemko, ještě věž teda. Tak, věž. No tak, a teď on už tady, zase tady máme vara, takže by mohl ještě jednou padnout. No tak, jedna, dva, nic. Tak, a já, nic. Tak ještě párkrát. Nic. Ještě jednou. No tak, ten musí padnout. Padni, padni. Tak já se podívám ještě na konkurenci, kolik má. Třeba bezejmený má 66 pater. Já mám 62. Podu má 67 a Chivan má 65 a 67. Takže bych to mohl taky k té 67 dotáhnout. Mám 63 pater. Tak teď kon, že by ne. Tak teď kon musí padnout už. Jo. Takový štěstí. Haha.
A co mám tady? No tak to určitě ne, protože už teď mám kritický zásah 50%. A teda zkusíme ještě další. A co tady máme? Je to... Teď je to průzkumník, takže nevím, nevím. To by asi... To asi dneska už nedám. Protože to už je pak hodně, to už je hodně ve štěstí s kouzelníkem, s průzkumníkem. Tak se podívejte, co mu ubírají ty mý pomocníci a co mu ubírám třeba já. No i když padnout by mohl, ale nevím jestli dneska. Dneska asi nepadne. Už se na to vykašlu asi. No a dneska už to nedám. Tak ještě takhle předposlední pokus. A poslední teda. Tak a já nic tak. No já si myslím, že pro dnešek už to bude všechno. Máme, točíme 20 minut, takže to už je určitě hodně dobrý. Tak já se s váma loučím a těším se u dalšího videjka. Takže čus.